Katko, gratuluju ke druhému vítězství ve třetím utkání v sérii. Ten rozdíl nakonec 16 bodů, ale ono to nebylo tak jednoduché, jak naznačuje ten výsledek. Zaplať pánbůh, že jsme vyhráli doma, konečně jsme trošku hráli to, co bychom chtěli, ale Slavia vůbec není snadný soupeř. My si furt dokola říkáme, co musíme, co bychom měli, ale furt se nám to nedaří hrát úplně všechno tak, jak bychom chtěli, ale ty pokroky tam jsou, tak snad to příštím zápasem už ukončíme, ale v Praze to určitě nebude jednoduché utkání. Dařili se vám vstupy do jednotlivých poločasů, v tom prvním jste Slavii dovolili jeden koš ze hry za 7 minut, to je skoro neuvěřitelné až. No tak víte co, ono to je jednou nahoru a dolů, my máme dobrý vstup, kde vedeme skoro 10-0, potom máme za sebou pár ztrát a soupeř dorovná, takže nám se nikdy nepodaří udělat ten náskok takovej, aby jsme toho soupeře položili a už mu nedovolili se vrátit do hry. Celý zápas jste vedli, ani jednou se nestalo, že byste prohrávali od té první až do poslední minuty. Jak důležité je v takovém utkání mít pořád náskok, byť třeba těsný? Mně to přišlo, že se to furt přelejvá ze strany na stranu, takže ani nevím, jestli jsme prohrávali, ale vím, že tam byla i nějaká remíza, že se dotahovali. Zaplať pánbůh, jsme se z minulých utkání ponaučili a už jsme si nenechali ten náskok vzít, což se nám v minulých zápasech nepodařilo a málem se nám to vymstilo. Soupeřky hrají skoro všechno přes Vonovou, která sice dala 23 bodů, ale spoustu dalších akcí se jí nepovedlo dotáhnout do konce. Je cesta uhlídat tuhle hráčku k tomu, abyste uspěli? Tak to je asi jeden z klíčových faktorů, který my musíme vlastně splnit, a to je snažit se jí co nejvíc ubránit. Určitě to nebude zcela, protože ona je silová, je vysoká, střílí za hlavou, takže opravdu to není jednoduché, já to holkám vůbec nezávidím. To, že se s ní musí prát pod košem, ale zatím odolávají statečně a vždycky se jí snažíme udržet na minimum. Čtvrté utkání tady znovu v Praze. Vy jste už říkala, že budete chtít rozhodnout, když to půjde. No, my bychom určitě chtěli rozhodnout tam, protože nám každý takovýhle zápas nám bere víc a víc sil a do dalších bojů by se nám to pak mohlo hodit. Já si myslím, že tady ty zápasy nás víc ocelí, určitě to je lepší, než kdybychom vyhrávali snadněji o 20 bodů, takže nás to určitě zocelí, ale už bychom rádi si trochu odpočili a už to tam ukončili.